Vítám vás u dnešního krátkého videa a to se bude týkat mého DJI Mini 3 Pro, respektive bych to pak mohl zkusit i na Mini 4 Pro, ale podle mě ta aplikace v podstatě by měla být stejná. Já mám teďka DJI Fly v telefonu aktualizovanou na nejvyšší verzi, i Minika 3 Pročko mám aktualizovanou na nejvyšší verzi a my si jenom dneska rychle vyzkoušíme, jak se načítají mapy, protože jsem zase viděl v komentářích, že přes profile v aplikaci Fly se dá stáhnout offline mapa. O této funkci jsem teda osobně nevěděl, nebo jsem mu blíže nestudoval, takže se teďka připojím na můj DJI RCN1 ovladač a zkusím si tady načíst mapu s tím, že si vypnu data v telefonu, aby se mě ta mapa, protože jsem na nové lokaci, nemohla normálně hned načíst podle místa startu a pak zkusím se podívat, jestli opravdu přes tu Fly aplikaci můžu někde tu mapu offline stáhnout. Nemyslím si, že by to mělo být funkční, protože to by ta aplikace měla mít ty mapy už nahrané v sobě. Pojďme se na to tady podívat. Doufám, že na to přijdu. Tak a teď se pojďme podívat tedy, jak to teda funguje s těmi offline mapami v DJI Fly. Předem upozorňuji, že DJI Fly jako taková, když nainstalujete a spustíte, tak neobsahuje předinstalované mapy. Vy si ty mapové podklady ale můžete dopředu připravit. Za předpokladu, že jste připojení na Wi-Fi, na internetu. Prostě a jasně, pokud máte DJI RCN1 jako já s vloženým telefonem, musíte mít datové připojení, pokud máte DJI RC nebo RC Pro nebo DJI RC2, musíte mít přes Wi-Fi zase vytvořený hotspot. Takže já když teďka zapnu bez dat, teď nemám zapnutý data v telefonu, zapnu DJI Fly, nemám vůbec zapnutýho drona, chystám se někam prostě na výlet, kde vím, že nebude pokrytí dostatečný, a budu tam chtít lítat, tak třeba dejme tomu, mám Mini 3 Pro a já, tady je teďka moje aktuální pozice, jsem u mě u baráku, no ale vidíte, že při přiblížení nemám vůbec, ale vůbec žádný podrobný ulice, nic. Jenom o oddálení vím, že zhruba kde jsem, ale měl bych chvíli podle téhle mapy dohledávat něco, tak je to dost asi špatný. A to je tím, že teďka nejsem připojený na internetu a nemám ani tu mapu z dřívější doby uloženou v bufferu, nebo v bufferu. Prostě uloženou v paměti telefonu. Jo? Pokud bych toho chtěl docílit, tak bych musel teďka zapnout data. No a v momentě, jak zapnu data, tak se mě ta mapa krásně načte. A pak můžu jít do mapy offline a tam si tu mapu již na pozdějc uložit. Ano? Tak, takže pokud bych to chtěl teďka udělat, tak to uděláme o něco později. Teď si vemte, že se rozhodnu, že budu chtět jít na výlet třeba ostrov u Macochy, OK. A tady budu lítat a potřebuji podrobnou mapu. Opět jsem v háji. Takže dobře, chci jít ostrov u Macochy, tak jdu do profile, offline maps a teď si musím vybrat tu oblast. Tady je ta moje, takže teďka, kdybych si to takhle oddálil a kolem sebe teďka tento prostor poměrně velký si stáhl do telefonu, do paměti, tak tu mapu potom už při načtení místa, buď dronem nebo mou pozici na telefonu, si ji znova už načtu. Ale bez zapnutých dat teďka neudělám vůbec nic. Když teďka půjdu na to místo, kde jsem chtěl jít, to jsou ty Jedovnice, Vilémovice, ostrov Macochy, OK. Tak tohle místo bych teďka chtěl si tu mapu načíst, protože teďka ji tam nemám, že? Jaksi. Protože nemám zaplý data, jo? To znamená, jsou doma v klidu, mám tam Wi-Fi, nebo jsou ještě někde na signálu. Dobře, tak si zapnu takhle data. V momentě, jak se mě ty data zapnou, tak z ničeho nic začnu mít podrobnosti o mapě, akorát musím asi vyskočit a jít tam znova. Tak, už by se mě měly začít načítat mapy, protože předpokládám, že už mám data zapnutý.
Ano, mám data zapnutý. Jo, chvíličku to trvalo samozřejmě, ano. Tak teď se musím přesunout tady s tím obdélníčkem tam, kde mám. Nebo kde mám v úmyslu lítat, takže ostrov Macuchy, ideální to pokryt celou tu oblast, nepřizumovat si to jenom na nějaký kousíček. Takže pokud vím, že mě bude stačit tahle ta mapa, tak teprve teď, samozřejmě je to přes Wi-Fi nebo přes data, ano, protože data můžou být spoplatněny, OK, nazvu si to jako ostrov, no a můžu stahovat. Takže v této chvíli už se mě stahují data toho místa ostrovu Macochy a jakmile to budu mít, tak už je to uloženo v paměti a když na to místo přijdu a nebudu-li tam mít signál, nebo ho nebudu chtít zapínat, jakože si dám třeba režim letadlo, tak bez problémů se mě ta mapa načte. A je jedno, jestli je to pozice Dora nebo moje. Z toho důvodu po nás chce vždycky Flyko nebo DJI Go 4 v podstatě zapnout pozici. OK, mám ustaženou, kouknu na ni do downloads a tady už mám ostrov u Macochy, paráda. Jo, mám tady ještě další lokace. Jo, a podle velikosti ji poznáte, jak velký území jsem si vlastně dopodrobna načetl. Takže takhle se dají ty offline mapy připravit. V podstatě si takhle můžete připravit svoje nejoblíbenější místa, anebo dopředu, kam pojedete, třeba i v zahraničí, a nejste si jistí, že tam to pokrytí bude. Takže já, když bych jel třeba vodopády Bílé Opavy, kde jsem ztroskotal na tom, že jsem neměl mapu připravenou, tak byl tam 0,0 pokrytí signálů datových a neměl jsem mapu. Kdybych si to udělal v Karlové Studánce tímhle způsobem, tak jsem tu mapu měl v pohodě načtenou. Ano, ale musíte se na to připravit a bez datového připojení tu mapu prostě nezískáte. Tak, to je všechno. Snad se vám to jasně vysvětlil a děkuji vám za pozornost. U dalšího videa na viděnou.